se rozhodla dnes recitovat, hledala jsem ve sbírkách našeho společného kamaráda Milana Kozelky Semeniště zmrdů a Teteliště zmrdů. Ovšem vhodnou báseň jsem tam nenašla. Proto jsem pro Járu k dnešnímu večeru složila 3 básně vlastní. Jsou to básně v próze, aby vás nepřekvapilo, že se to nerýmuje. Přistoupím k přednesu. Vítání občánků. Sestřenice si žádá o změnu trvalého bydliště. Obě jsme sem přišli z malých dědin. Sestřenice si jde pro nový občanský průkaz na magistrát města Brna. Před budovou potkává předsedkyni hnutí Žít Brno Barboru Antonovou. Ta jí zdraví. Sestřenice se cítí jako při vítání občánku. Krkavec Eda. Edu znám jenom z vyprávění a z fotek. V obou případech ve mně budí respekt. Darovali jsme Míši a Járovi koťátko, kocourka. Po otci byl stříbrný, proto jsme mu říkali plemeno. Míša s Járou si to zapamatovali jako příloha. Osobně jsem ráda, že se Eda s přílohou zkamarádil a nesnědl ho. Moji drazí synové, syny nemám, proto si o tomto tématu netroufám nic říct. Jako nedávno doma. Já. Mně přijdou nejdůležitější láska a práce. On. O lásce nic nevíš a do práce nikdy nechodila jsi. To je ode mě vše. K obrazům i k fotkám vám snad víc řekne Jára a tímto je výstava zahájená.